Vysoce stabilní žehlicí prkno s velmi širokou elipsovitou plochou a díky svému tvaru budete snadněji žehlit ramena z obou stran. Je vhodné i k žehlení v sedě. Žehličku můžete jednoduše ponechat na žehlícím prkně, jelikož je toto žehlící prkno vybaveno tepelně odolnou odkládací zónou, díky které se zajistí, že na vysoce elegantním potahu nezůstanou žádné hnědé skvrny. Další praktickou vlastností je, že je toto žehlící prkno vybaveno rozkládací plochou na prádlo. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Pracovní plocha v nejširším bodě měří 135 x 45 cm. Díky její šířce je žehlení velmi snadné. Výšku lze nastavit v 7 krocích, v rozmezí od 61 do 102 cm. A v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.